Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Energie uvnitř vás, získejte k ní přístup. Nepochybně každý z nás hledá a potřebuje v sobě sílu, energii, která nám pomáhá jít kupředu. Energie, která dokáže utvářet realitu a dosahovat našich cílů. Přečtěte si více o téhle energii v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.